Dobré ráno. A dovolte, abych se vyjádřil k některým čerstvým událostem. Já bych nejdřív rád sdělil, že jsem se včera účastnil té manifestace horníků v Ostravě na ostravském Prokešově náměstí, na kterou přišlo poměrně velké množství horníků. A ta atmosféra, bych rád řekl, tam byla opravdu velmi napjatá. A i během toho vývoje, každý, kdo tam byl, tak se mohl přesvědčit o tom, že situace v dolech a mezi horníky je opravdu vyhrocená. A to se přiznám, že jsem ještě vůbec netušil, že po této manifestaci se dovíme zprávu, kterou nám poslalo vedení společnosti NWR z Amsterdamu, kde sdělilo, že rozhodlo o uzavření dolu Paskov. Takže vlastně na takovouhle vzdálenost se rozhodlo někde od stolu z Amsterdamu o osudu 2-3 tisíc horníků a stejného počtu rodin na Ostravsku. Skoro bych nejraději na úvod řekl, že bych rád požádal společnost NWR, aby příště, pokud by chtěla nějaká rozhodnutí činit o lidech, kteří žijí na Ostravsku, aby orgány této společnosti zasedaly ne někde v Amsterdamu či jiných částech Evropy, ale aby zasedali přímo v Ostravě, v Karviné, v těch místech, ta místa, kterých se ta rozhodnutí týkají a kde se týkají opravdu tisíců lidí a tisíců rodin. To je první. A zároveň bych chtěl vyzvat pana Bakalu, aby na sebe vzal konečně odpovědnost za to, co se děje ve společnosti, kterou vlastní, a aby se k té odpovědnosti přihlásil. Tak to vypadá, že jakoby neví možná ani moc o tom, co se na Ostravsku děje. Já bych rád vyzval pana Bakalu, aby se rozhodl a řekl veřejně, jestli je menšinovým nebo většinovým vlastníkem ve společnosti OKD, protože to vypadá, že on sám v tom nemá jasno. A pokud by náhodou tedy zjistil, že není většinový, tak ať řekne, kdo jim je, aby se vědělo, s kým vlastně v této věci se má jednat a kdo má být partner. Zároveň bych chtěl vyzvat pana Bakalu, aby součástí řešení problému OKD učinil také otázku bytů RPG, protože to je věc, která stále tady zůstává jako nesplněný závazek ze strany pana Bakaly, když podle smlouvy měl tyto byty v případě prodeje nabídnout lidem a do této chvíle se k tomu nerozhoupal, i když to kdysi lidem slíbil. Takže součástí řešení OKD musí být také byty, RPG byty. 45 tisíc bytů a to se také týká obrovského množství lidí. A zároveň bych rád řekl to možná nejpodstatnější. Já pokládám to, co zaznělo z Amsterdamu, že společnost NWR, nebo lépe řekněme pan Bakala, požaduje od stálců dalších 4 až 6 miliard, aby se pomohlo utlumovat dul Paskov, za naprosto nehorázný závazek. Ten vzkaz z Amsterdamu mi zněl absolutně arrogantně. A vůbec nechápu, jak ho může někdo takto říci do prostředí, které je tak dneska rozjitřené, jako je Ostravsko, Karvinsko a prostředí dolů. A zároveň říkám, kromě té arogance, že je to naprosto nehorázné. Protože jestli společnost NWR si na dividendách a zisku rozdělila 50-60 miliard, tak v této chvíli, kdy je třeba, řekněme, aspoň část těch prostředků do společnosti vrátit, aby se stabilizovala situaci, která je obtížnější, než byly léta předtím, tak místo toho opět pan Bakala natáhne ruku a řekne, já chci další 4 až 6 miliard od státu na útlum. Já upozorňuji, že ze zákona přece společnost a také dokonce v minulosti říkala, že zhromažďuje a má prostředky na eventuální útlumy. Ve chvíli, kdy k tomu dojde, tak jediné, co udělá, je řekne, že důl zavře a pokud chce stát, aby se to dělo pomaleji, tak prostě žádá 4 až 6 miliard na útlum. To je to, co pokládám za naprosto nehorázné. Mně připadá, že pokud pan Bakala se chová, hodlá takhle chovat vůči společnosti, kterou vlastní, tak by se ani neměl do České republiky vracet. Takto se nechová odpovědný podnikatel. Takto se nechová někdo, kdo kromě toho, že z někoho chce vydřít peníze, si také uvědomuje, že jsou to osudy lidí, že to jsou tisíce lidí, jejichž osudy dneska mi připadá, že každý člověk, který má svědomí, tak se musí cítit tím být zasažen. Protože opravdu to jsou rodiny, to jsou děti a najednou jim někdo vzkáže, že jim do roka zavře důl.
A státe, pokud chceš to změnit, tak do toho nalij další miliardy. Takže mně připadá, že to, co se včera večer odehrálo, je jako zlý sen. A připadá mi, že pokud bude společnost pan Bakala postupovat tímto způsobem, tak bude skutečně v České republice něco jako nežádoucí postava. Nenáviděná veřejností, nenáviděná nejen horníky, ale lidmi vůbec. To si myslím, že je to nesmírně vážné, protože OKD je samozřejmě stále se svými 13 tisíci zaměstnanci a dalšími dodatečnými na ně napojenými obrovský průmyslový podnik, který navíc souvisí i s hutnictvím a jeho další osud je vlastně v něčem jádrem problému a budoucnosti na Ostravsku. Proto bych jenom rád řekl, že sociální demokracie si problém OKD bere na nejbližší grémium v pátek ráno jako bod číslo 1. Stejně tak jsme utvořili pracovní tým, který je navázaný na ministry stínové vlády, abychom se touto věcí prioritně zabývali. A řekli jsme si, že první jednání vlády, pokud sociální demokracie uspěje, tak na prvním jednání programu vlády bude právě otázka OKD. Já si myslím, že existují varianty možné dohody, ovšem to nemůže mít tu podobu, kterou si dnes představuje pan Bakala, protože i odkup za 1 korunu by byl pro něho výhodný ve skutečnosti, kdyby ho budoucí vláda učinila, protože to už evidentně jsou věci, které musí dělat vláda, která bude mít mandát. Ale nicméně ta jednání musí být vedena s někým, kdo sobě najde aspoň špetku nějaké odpovědnosti za osud lidí, kteří v jeho podniku pracují. A zároveň bych chtěl říci, že my dnes programu máme už nyní, program restrukturalizace Moravskoslezského kraje, protože jsou to problémy, které sledujeme dlouhodobě a myslím si, že stát na to měl být konkrétně připraven už daleko dříve v době, kdy tu vládl Nečas. A je neštěstí, že se to dnes děje dodatečně, navíc v současné době s vládou, která má provizorní charakter a zřejmě ty věci nebude schopna dotáhnout do konce. My ovšem jsme přesvědčeni, že je třeba mít hotový program restrukturalizace Moravskoslezského regionu, který samozřejmě se nebude týkat jenom OKD, jakkoliv to OKD má v tom zvláštní význam a který bude znamenat posílení zaměstnanosti, sociální program pro ty, kteří o práci přijdou a bude těžké je rekvalifikovat, program investic a program komplexní program pomoci Moravskoslezskému kraji. Je to kromě Severočeského kraje dnes nejvážněji postižená část České republiky finanční ekonomickou krizi a každá odpovědná vláda tomu musí věnovat patřičnou pozornost. Jen bych si přál, aby taková vláda měla partnera, který si podobně uvědomí svou odpovědnost vlastní. Prozatím ze strany Bakaly to bohužel tak nevypadá. A já ho opravdu vyzývám k tomu, aby uvědomil si odpovědnost, kterou má za lidi, kteří v Moravskoslezském kraji v podniku OKD pracují. Děkuji, dámy a pánové, prostor pro vaše dotazy, poprosím televize Barandov. Dobrý den, Eva Prichterová, televize Barandov. Pane Zaorálku, já bych se ptala, kdybyste tedy byli v příští vládě, jak si dokážete představit tu pomoc dolů Paskov třeba řádově v miliardách a spíš jak to vidíte do budoucnosti, protože ten návrh by byl jenom do roku 2018, tak jaký by taková pomoc měla smysl? A druhá otázka, necítíte trošku zodpovědnost za dnešní situaci, protože byla to vaše vláda, která posvětila ten odprodej toho dolu Paskov společnosti OKD. Děkuju. Já si především myslím, že otázka historie OKD je poměrně dlouhá. Ta privatizace OKD, ta spadá vlastně už do období vlád Václava Klause, takže to je poměrně dost složitý proces. To vy, o čem mluvíte, to je vlastně ta poslední fáze prodej menšinového podílu státu. A to vlastně byly nakonec jediné prostředky, těch 4 miliardy, které vůbec za celou tu dobu z OKD stát dostal. Jinak z toho nebyla vlastně z té privatizace ani koruna, což je podle mě docela pozoruhodný výsledek té ještě Klausovy privatizace, kterou on odstartoval. Ta privatizace byla, jak je vidět, pro stát zřejmě velmi problematická a nebýt tady těch posledních peněz za ten odprodej menšinového podílu, tak opravdu z toho nebyla ani koruna. Takže problém této privatizace, to je poměrně dost složitá historie. A co se týče té druhé otázky, kterou jste dala, to bylo, já jsem řekl, že mně připadá ten návrh pana Bakaly, že chce další 4 až 6 miliard, po tom, co na dividendách a zisku při tom dolním odhadu z toho vytahali 50-60 miliard v posledních letech, mně připadá ten návrh nehorázný. A kdyby se mělo jednat, a pokud sociální demokracie bude partnerem, tak říkám, to daleko realističtější návrh prodat dolu Paskov státu za korunu, protože i to bych pokládal pro pana Bakalu za velmi výhodné. Mně připadá od něho arrogantní, že dává návrhy, které jsou tak do nebe volající.
a které dávají najevo, že mu neleží na srdci vůbec osud těch lidí, kteří pro něho léta vydělávali velmi dobré peníze a dividendy, které oni rozdělovali způsobem, že dokonce i při prodeji akcí si rozdělili velkou část těch akcí do vlastních kapes a jenom nepatrnou věnovali na rozvoj podniku. Takže jako proti tomu způsobu, jak se hospodařilo v OKD, je možné dneska mít celou řadu výhrad. To je ovšem věc pana Bakaly. Ale nyní, kdy přišla kosa na kámen, bylo také na něm, aby on ukázal, že má odpovědnost vůči tomuto zlatému vejci, kterému dlouho neslo peníze a je schopen pomoci těm lidem, když se očnou v obtížnějších podmínkách. Takže to jednání by zřejmě nebylo jednoduché. Já ale především vyzývám pana Bakalu, aby se k tomu postavil ne jako někdo, kdo posílá vzkazy z Amsterdamu, ale kdo do té Ostravy třeba přijede a kdo bude schopen se bavit i s těmi lidmi, kterých se jeho rozhodnutí týkají. Včera na té manifestaci znělo Bakalu do dolu. A já to beru přeneseně, že se prostě dávalo najevo, že pan Bakala zřejmě moc neví dneska skutečně o tom, co se děje v dolech, co se děje na povrchu a co potkává ty lidi, kteří v jeho podniku pracují.